Krásný den, já tě srdečně vítám na tomto webináři, kde můžeš odhalit tři tajemství živé a akční facebookové skupiny. Pokud řešíš, jak efektivně a plně využívat cílu facebookových skupin pro tvoje vlastní podnikání Pro tvůj projekt, pokud chceš také pochopit tajemství úspěšných facebookových skupin a zajistit si uh, pravidelný přísun spokojených fanoušků a proměnit je na platící klienty. Pokud to užíš potom, aby tvoje facebooková skupina byla populární, členy bavila uh, a tebe teda na druhé straně samozřejmě nestála moc uh, toho času, který by se tam trávila. Nechceš tam předpokládám trávit celé dny uh, péči o skupinu, když v podnikání toho řešíme tolik, tak tě tady vítám, protože přesně toto proberem. Uh, můžeš se díky tomuto webináři vyhnout uh, začátečnickým chybám, díky kterým většina facebookových skupin nefunguje. A můžeš také zjistit, jestli to je náhodou, neděláš taky. Uh, a pokud ano, tak je samozřejmě máš příležitost to změnit, protože o tom to také je, že se pořád učíme, posouváme, a tak si nachystej a tušku a věřím, že si najdeš spoustu aha momentů a že můžeš ještě víc naplno využít potenciál facebookových skupin, protože je to skvělý, naprosto úžasný podnikatelský nástroj. A tvořit komunity je nádherný pro nás, pro ženy, často prostě velmi smysluplný. Máme tam ten přesah. Jsme rádi, když v té komunitě je cítit sounáležitost a dělá nám to radost. Takže, uh, takže pojďme na to. Kdo ti webinářem provede? Uh, já jsem Lucie Harnošová, jsem autorkou projektu Alchymie ženy a témata se mi prolínají a já je prolínám do různých potom produktů, projektů, uh, dalších uh, tři, tři největší sebeláska. Intimita, sexualita, naše potěšení, naše radost, naše živost a také seberealizace, kam právě patří linka podnikání. Miluju, když ženy uh, tvoří ze sebe, když uh, žijí svoje poslání, když uh, si. Jsou vědomé své hodnoty, svých darů a sdílí je se světem. Protože věřím tomu, že pak si tvoříme nádherný svět společně, kde se můžeme navzájem obohacovat a kde každý je vlastně jedinečný a, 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 a prospěšný pro ten celek. Jo. Takže a skupiny, jak jsem se já dostala ke skupinám, já podnikám už víc než 20 let a před 20 lety ještě Facebook nebyl, ale komunity jsem tvořila už už dávno, pořádala jsem různé konference, velké akce a právě práce s komunitou bylo to, co mě vždycky, ještě i před podnikáním, ještě kdysi dávno v pubertě, na různých táborech a tak dále. Když jsem je vedla, když jsem pořádala takovéhle akce a potom časem i v podnikání. Bylo to něco, co mě vždycky naplňovalo, co mě baví. A ve chvíli, kdy Facebook uh, začal fungovat, tak hned záhy jsem se přidala, takže to už je taky mnoho let, a otevřela jsem za tu dobu um, spoustu skupin. Některé z nich už teďka třeba neexistují, byla to jedna z těch začátečnických chyb, že jsem otvírala další a další skupiny. A teď jich mám stále vícero, ale s každou mám nějaký jiný záměr, kterýho jsem si vědomá a ty, které opravdu jsou součástí mého podnikání a mých multimilionových kampaní, který dělám a prostě místo, kde se buduje ta komunita, tak mám dvě hlavní. Jedna je pro podnikatelky, alchymé podnikání, a jedna je pro ženský osobní rozvoj, kongres pro ženy. Tak a těch zkušeností opravdu jsem za ty roky nazbírala spoustu, a, takže věřím, že mám co předat. <laughs> a mm, že i tady ty tři tajemství, do kterých se teďka pustíme, tě budou inspirovat. Takže první z nich, první tajemství. A, a zároveň velká chyba, pokud to nemáme takhle nachystaný, je tvůj jasný záměr skupiny. Když nemáme jasný, ke komu mluvíme, když není jasný. Um, vlastně ten, ta linka hlavní, to téma ústřední té skupiny, když pořád skáčeme, měníme to, tak lidé jsou z toho samozřejmě zmatení, my tam nejsme jako ty líderky a nefunguje nám potom ani samozřejmě následný prodej. Když se k tomu vrátím víc, máš teďka, možná vložím otázku, jestli máš ty úplně jasný záměr tvé skupiny. Máš úplně jasné téma, Máš tak skupinu i pojmenovanou, že náhodně kolem jdoucí hnedka pozná, jestli tato skupina je pro něj, protože přesně toto téma ho zajímá. Máš úplně jasný, jakým způsobem tam vlastně máš i tu prodejní linku ve skupině, protože to je dle mě něco, co je velmi zásadní, když máme vlastně ten záměr té skupiny spojený i s tím budováním našeho vlastního projektu a to znamená, přetvářím uh, si klienty, s, s, přetvářím si komunitu, uh, členy, spokojený, uh, spokojený účastníky tam toho dění ve skupině na platící klienty. Takže uh, tady se musíme dostat k tomu, že máme ujasněný tady tento záměr. Jo, jakým způsobem tam budu prodávat? My se k prodeji ještě dostaneme, ale jo, je to, je to mělo by to být jako součást toho záměru. Netvořím jenom proto, aby byla skupina, jestliže chci mít z toho podnikání. Jestli mám koníček, tak klidně můžu mít skupinu, která a tam nemá žádný prodej, kde prostě neprodávám a kde opravdu jenom se inspirujem v tom daném tématu. Já právě takové skupiny také některé mám, uh, které se postupem toho, jak jsem tvořila skupiny, takhle vyklubaly. Ale kdybych měla jenom tyto, tak nemůžu rozjíždět projekt, tak nemám milionové kampaně, tak to prostě nefunguje. Musela, musela bych chodit do nějaké normální práce. Uh, a prostě pracovat tady od 8 do 5 a potom ve volném čase jako koníček si pečovat o skupinku. No tak možná to někdo takhle chce, ale rozhodně já vám chci ukázat, že to může mít i tento přesah, že díky skvělé fungující facebookové skupině ty můžeš vlastně s žádnými náklady, jenom s nákladem na tvůj čas a na to, že se vzděláváš v tom know-how toho, jak se skupinama pracovat, tak. Tak jenom díky tomu vlastně bez žádných dalších nákladů já můžu mít i nádherně ziskovou skupinu, protože tam ten záměr skupiny, nejenom tématem, ale i tím prodejem a vůbec jako tou strategií, nad kterou přemýšlím, mám prostě jasný. Takže to si napiš a pokud to nemáš ujasněno, tak je teďka ten čas, aby si to prostě ujasnila. Jaká je tvoje strategie v této skupině? Uh, a druhá linka, kterou jsem zmínila, obrovsky důležitá je, kdo je teda potom ten platící klient? Kdo je ten můj avatar, ten ideální klient mé služby, mého produktu, mé nabídky? Kdo, uh, když přijdu s tou nabídkou, tak přesně tento klient uh, vidí, že je to nabídka, která se neodmítá a chce ji, protože vidí, že s tímto člověkem, s tebou, chce projít tu cestu, že od tebe si chce něco koupit, vidí v tom ten smysl, a my musíme tady toho našeho avatara znát. Uh, my musíme vědět, o čem přemýšlí v souvislosti s tím tématem, který předáváme, uh, co ho napadá v těch uh, chvílích, kdy okolo toho tématu mu není dobře, kdy má třeba strach z něčeho nebo je, je mu nějak prostě um, jako nepříjemně. A my musíme vědět, co je ten jeho sen v tom tématu, co je ta jeho vize, co by rád změnil. Uh, co má být vlastně ta cesta z toho nepříjemného do toho, jo, jsem nadšená a vidím, že tady ta služba, ten produkt mi opravdu pomohl a tím pádem si od tohoto člověka koupím něco dalšího. Takže práce s avatarem je samozřejmě, možná si to už slyšela ze všech možných stran, pro mě není práce s avatarem to, že si řeknu, kolik má, jestli je to žena, muž a jestli má od 20 do 40 let a má čtyři děti. To jako nám nic neřekne potom pro tu komunikaci, pro ten styl, jakým tam vkládáme příspěvky. My potřebujeme vědět mnohem víc. My potřebujeme proniknout úplně do hlavy a do života, do každodenního života toho klienta. A tady je samozřejmě ta linka toho, že dokud si to neosaháme, dokud s tím klientem takhle nejsme v tom kontaktu, tak na začátku si to nejdřív nějak jako vymyslím, jo. Ale čím víc já jsem v kontaktu s tou komunitou a potažmo potom i s těmi klienty, kteří opravdu mi platí za ty moje služby a produkty, tak já si to upřesňuji víc a víc. A najednou ten ideální klient se opravdu zjevuje víc a víc přesněji. A já vím, ke komu v té skupině mluvím. Jak tu skupinu mám nazvanou, jaký styl příspěvku tam dávám, co mýho avatara, ideálního klienta, prostě baví, co tam potřebuje mít, jak. Um, a tady ještě jsem si teďka vzpomněla na nádherný příklad mé klientky, která má skupinu pro ženy, které řeší vztah. A ona, když jsme, když jsme začali spolupracovat, tak vlastně do té její skupiny přibývali lidé, docela jako ženy tam chodili, ale ne, vlastně neměla tam právě ty prodeje. Jo, Byly tam ženy, které to v té skupině bavilo, ale když tam ona šla něco prodávat, tak si to nikdo nekupoval. Já tady s tou klientkou, ona, si, ona je v mých podnikatelských kurzech a v, v kurzu facebookové skupiny také a prostě uh, učí se ode mne už delší dobu a já sleduju nádherně její pokrok. Hned jak jsme si ujasnili, že její skupina není efektivní, není zisková kvůli tomu, že uh, vlastně přitahuje jiný druh žen, než který by si od ní nakupovali, tak toto, když změnila, tak rázem měla prodeje ve skupině. A když jsme šli pak dál a dohloubky a další věci jsme tam chystali, tak najednou má prostě velký statisícový kampaně a dělá to zejména. Právě ve Facebookové skupině. Její kampaně, její uh, aktivity, její čas, protože má malý děťátko, který mu prostě se kterým je hodně, takže si velmi vybírá, kam ten čas bude směřovat. Ten čas směřuje do Facebookové skupiny a roste každým měsícem její skupina, její obrat, uh, její hm, pocit dobře odvedené práce, protože když tam máme tu zpětnou vazbu, tak je to prostě skvělý. Takže ujasni si svůj záměr. Jo, uh, uh, jdeme, jdeme dál. Druhá, druhé tajemství, uh, jasně, my potřebujeme, aby do té skupiny proudilo mm, víc a víc členů. Pokud máme skupinku, kde je 50 lidí, tak samozřejmě ten prodej a celkově ta atmosféra ve skupině bude jiná, než když tam budeme mít 500 lidí. A bude jiná, než když tam budeme mít 5000 lidí. Nemusíme, nemusíme to nějakým způsobem úplně hrotit do 10 000 lidí ve skupině. Jo? To, to vůbec ne. Zase ty velké skupiny mají také svoje nevýhody. Na to se teď zaměřovat úplně nebudeme, protože předpokládám, že většina z vás teda se díváte teďka na video, tak řešíte právě to, mám jich tam málo. Nekomunikují. Uh, nevím, jak zvát vlastně lidi do skupiny, aniž bych se nějak vnucovala, aniž bych vnucovala ten, uh, ty pozvánky všude. A když už je někde dám, tak uh, stejně pak nikdo nepřijde. a... Mm, a Navíc mě to, že to někde dávám ty pozvánky stojí strašně moc času. Protože to dávám do jiných skupin, protože prostě si to připravuju a stojí mě to strašně moc času. Takže teď se na to podíváme, co ti může zafungovat krásně na přivádění nových členů. Pokud svoje služby, pokud svoji nabídku, produkty potřebujeme vnucovat, tak někde nám něco nefunguje. A to ze dvou rovinu. Ve strategii, tak jak to máme nachystaný, protože strategie může být i úplně jiná než vnucovat se, a také to může být i v našem vnitřním postoji. Podíváme se na oba. Začnu možná tím vnitřním postojem, protože toto vím, že mnoho žen má a že to je jedna z takových taky velmi častých chyb. Myslíme si, že když dáme jeden příspěvek někde, na náš osobní profil hurá, hurá, založila jsem skupinu, pokud tě baví toto téma domácího vzdělávání třeba, tak se ho pojď připojit. A teď sledujeme, že třeba v té první vlně, když jsme to takhle mezi svý přátelé řekli, tak se nám jich jako pár přidá, 10, 20, no ale pak už se nepřidávají a pak to zase utichne a nám přijde jako hloupý tam pořádávat. Jo, tak už si se přidejte a pojď se přidat. A ve skupině to frčí, pojď se přidat. A furt prostě zvát do skupiny. A nám to přijde hloupý, že se právě vnucujeme. Pozor tady na toto. A Facebookový algoritmy jsou takový, že ty příspěvky neukážou vůbec daleka všem našim přátelům. Ve skupině taky neukazují se všechny příspěvky všem členům ve skupině. Takže to, že někde nemáme reakce, Může být to, že ten příspěvek není zajímavě napsaný. Ano. Může to být také o tom, že si to jako přečetli, ale vlastně nemají potřebu tam jako reagovat, psát, komentovat, lajkovat, um, ale ví o tom, že se něco děje, uh, nějaký ten tvůj okruh, kam to dáváš. Ale pak je také i třetí varianta, že prostě opravdu to ani neví. A takhle je to nejvíc pravděpodobný, že vlastně drtivá většina z toho tvýho okolí vůbec neví, že jsi někde nějaký příspěvek dávala. Proč? Protože to Facebook prostě neukáže. A na tom můžeme uh, uh, potom jako propadnout tomu, že ale já už jsem to tam jednou dala, tak já to jednou dávat, já už to znovu dávat nebudu. Um, když jsem tady poslala ten jeden e-mail databázy, no tak to stačí, to už víc jako posílat nebudu, nebudu otravná. Pozor na to. Pokud ty máš jasnou strategii a víš, že dáváš, dáváš, dáváš hodnotu, k čemu se za chvilku dostaneme, tak um, ty nejsi otravná. Klidně to tam dávej. Jenom si musíš prostě nachystat, popřemýšlet o tom, um, jaký typ příspěvků dávat, aby to vlastně tu komunitu bavilo. Aby ti to ideálně okomentovali, ten příspěvek, a tím si jako v těch facebookových algoritmech trošku polepšíš a facebook to pak ukáže víc a víc lidem. Musíš prostě přemýšlet nad tím, aby se ty příspěvky neopakovaly, aby to nebylo jenom jazvu do skupiny a nic. A, takže není vůbec nic s tebou špatně, pokud ti lidé nereagují, ať už ve skupině nebo na ty pozvánky. A, ty jenom potřebuješ to dávat víc vědět, víc to posílat do světa, být si v tom místa, že ty víš, co nabízí, že ty tam dáváš tu hodnotu a zvolit ten druh příspěvku takový, že se prostě, že jsou variabilní, že to je zajímavý, že se to neopakuje pořád dokola, jo, takže to je jedna věc. A druhá je ta samotná strategie, kterou jsem naťukla, ale tady nádherně právě funguje to, když my dáváme. A když to ti lidé chtějí. Vlastně udělají ten krok pro to, jo, to chci, to mě zajímá, jdu pro to něco udělat. To už je úplně něco jiného než vnucování se. Vnucování znám taky, pozor na to, úplně spemování je posílat náhodným přátelům anebo úplně náhodným lidem z jiných skupin zprávy přes Messenger, že tady máš nějakou nabídku, nějaký produkty, Mm, to se velmi často děje v, v podnikání. Opravdu pozor na to, toto to je prostě spam, to nikoho nezajímá. To je velký zásah do soukromí, takhle jako rozesílat nechtěný zprávy. To je jako otravný, fuj, Jo? Ale ve chvíli, kdy něco nabízím, dávám, dávám to zadarmo, dávám tady něco hodnotného, co můj avatar, můj ideální klient, potenciální klient, ještě není můj klient, ale může být, když to uděláme dobře, tu cestu prodejní, tak co můj klient řeší, opravdu to chce vědět, opravdu ho to zajímá, jasně, že se přidá, jasně, že chce jít do té skupiny, aby se to dozvěděl. Jasně, že se připojí na Facebookovou výzvu, kterou tam můžeš udělat. Jasně, že se připojí prostě do dalších tvých aktivit, které ve skupině děláš, a dřív či později i koupí od tebe produkt. Takže uh, my si potřebujeme vlastně dát ten, um, uh, to naladění na to, že znám mýho potenciálního klienta, toho ideálního klienta, moc dobře vím, co potřebuje, co chce a můžu mu to nabídnout, jo? ne, že se někde míjíme, ale my se v tomto bodě potkáváme. Uh, já vím, co chce a já mu toto můžu nabídnout. Tady my se potkáme. A dávám, dávám, dávám. Zadarmo, zadarmo, zadarmo a po cestě někde i prodávám. Uh, Tady tu prodejní cestu teďka se učit nebudeme, ale souvisí s tím, že prostě potřebuješ tam mít ten prodej nachystaný, jakým způsobem, v které fázi jdeš prodávat. Ale teď se bavíme o tom, že toto je přesně to, co ti zvětší tu komunitu, co ti zvětší skupinu. Když tam uděláš skvělou facebookovou výzvu na téma, který hned je uchopitelný, má skvělý název, je na tři na čtyři maximálně na 5 dní, je uh, opravdu tak jako akční, že... Uh, um, že tam dovede k nějakému jako výsledku už ty lidi, že se chtějí zapojit, že si to chtějí projít, že si u toho zažijou nějaké svoje jako vítězství v tom tématu, že s tebou potom uh, najednou úplně jinak naváží vztah, už tam mají tu důvěru, jo, tady s tou uh, Ivanou, s tou jsem prošla tady tu skvělou výzvu, uh, hurá, co tady dál bude v té skupině zajímavého. A my tam jako můžeme vlastně tvořit takhle věci, které naši komunitu baví, který, které, které jim přináší hodnotu. A zároveň, když to máme naplánované, nachystané, když víme, není to jako náhodně, dneska jsem se zbudila a mám tady teďka 10 minut času, tak jdu něco do skupiny dát. Jo, i takovéhle příspěvky můžou taky někdy být, ale to, co nám přinese, ne přivede nejvíce lidí nových do skupiny a udělá ten největší efekt a výsledek, je to, když to mám promyšlený. Když mám nachystanou výzvu, na kterou zvu na svým osobním profilu, na stránce, v databázi, v jiných skupinách, tam, kde je to samozřejmě dovoleno, takové pozvání. Kde pozvu členy skupiny, aby se zapojili, aby tady v tom termínu tady prostě byli, sledovali si to. Tak tímto způsobem, aby tyto členové, kteří už tam jsou, když se jim to líbí, tak ať pozvou, vyzveme je k tomu, aby pozvali další kamarády, kamarádky, lidi, co ví, že řeší toto téma. Ať je pozvou do té skupiny. A pokud já jim to neřeknu, tak oni to neudělají, je to nenapadne. Ale když to řekneme, tak spoustu lidí, kteří už teď jsou v té skupině spokojení, tak budou chtít. Budou chtít prostě um, sami od sebe potom na to, když jim to připomenu, hele, pokud se ti tady líbí, sdílej to dál, tak půjdou a pozdílí to. Můžeme to ano spojit i s nějakou soutěží nebo s, ně, s nějakou takovouhle motivací. No a to jsou přesně ty okamžiky, kdy uh, se velmi efektivně během krátké doby, Uh, přidá spoustu členů do naší skupiny kde my máme také pak příležitost si namyslet jako dopředu samozřejmě celou tu strategii toho následního prodeje, kdy v jaké fázi a jaký prodej tam bude navazovat. Může tam navazovat a nemusí vždycky. Já rozhodně neříkám, že každá ta aktivita by měla být prodejní, to vůbec ne, ale budu-li rok tady piplat skupinu a každý měsíc dělat výzvu ve skupině a nebudu prodávat, tak jsme u toho, že to je koníček, jo? A ne, a ne projekt, prostě nefungující podnikání. Uh, takže to je přesně ten moment, kdy uh, my dáváme do té skupiny, ale tím, že to máme promyšlené, nachystané, máme k tomu bannery, máme k tomu jasný termín a několik dní dopředu, týden, třeba i dva týdny, toho uh, na toto zveme, uh, tak, uh, tak se nám do skupiny přidávají. Já mám ještě i moc ráda, když dělám třeba webináře nebo různé kurzy zdarma dá, nebo různé pdf zdarma, protože na, uh, v rámci projektu Alchymie ženy těch věcí zdarma tvořím hodně, Uh, tak um, po té, co si lidé vlastně stáhnou e-mail, tak na té děkovací stránce, potvrzovací stránce toho, jo, super, už ti to jde do schránky, nebo ano, začneme tady ten kurz a mezi tím se přidej do skupiny. Takže na té děkovací stránce je přidání do skupiny a díky tomu se, se mi vlastně lidé dostanou i do e-mailové databáze, která tím pádem roste. Každou věcí, kterou já zadarmo udělám, každým obsahem, který takhle šířím, tak e-mailová databáze roste a zároveň i skupina díky tomu roste, protože tam může přijít od někud se dozvědět, jako zase jako ty cesty, kudy má do skupiny přichází, jsou vlastně různý a my je můžeme tak jako podchytat, uh, vědět o nich, střídat je třeba i, ale každopádně vědět, jaký všechny cesty mě do té skupiny ty lidi přivedou a uh, s těmi počítat, na ty se zaměřit. Mm. To, že děláme um, pozvání v nějakých skupinkách cizích, uh, to může být taky efektivní, ale je to mnohem, mnohem, mnohem méně efektivní. Zabere nám to víc času a přidá se mnohem méně lidí, než když uděláme výzvu ve skupině, než když tam ohlásíme a takhle propagujeme s takovým jako fakt, uh, wow, skvělý téma, teďka tady bude vysílání, přidejte se, když tam děláme živý vysílání, když tam prostě děláme takovýhle události. Který, který, nám to vlastně hezky rozhýbou skupinku. Tak, když jsi naposledy dělala takovou nějakou věc ve skupině a zhodnoci, kolik nových lidí ti to přivedlo do skupiny. A jasně, že my v té skupině potom potřebujeme mít i tu linku, ne že si jako projdou tu výzvu a pak už se to nebaví a se skupiny odchází, ale že je to baví dál v té skupině. Uh, takže dál navazujeme příspěvky, dál navazujeme důvěru, dál s tou komunitou prostě pracujeme, dál o ní pečujeme, dál s ní tam jsme. Uh, ale opět, když to máme hezky promyšlený, nachystaný, uh, víme, odkud kam směřujeme uh, a není to, že teďka náho náhodile, právě teď jsem se probudila a líbí se mi tady něco a furt tam dávám takhle náhodné věci a jednou otať a jednou otať a vůbec nevím, kde je avatar můj a hlavně, že je to tady jako, uh, hlavně, že mám skupinu, no tak to nefunguje, mm -mm. Um, takže mě zajímá, jestli jsi sdělala teďka v nedávné době něco takového, kolik ti to přineslo nových lidí, jestli se díváš i na statistiky a jestli uh, si to nějakým způsobem pak reflektuješ zpátky a jestli máš plán, co teďka dál, jak dál si to uchopíš. Um, a jakou další cestu? Mm, jako zmapuj si, uh, my už teďka nemáme na to prostor, aby jsme si dál jako říkali všechny ty cesty, kudy má můžou přijít do skupiny, ale zmínila jsem tady některé z nich, tak si to zkus mapovat, jestli náhodou, jaký další tam jsou, kudy můžou lidé do tvé skupiny přijít. Navazuje toto všechno samozřejmě na ten bod druhý. Jo, to je nezbytný. Musím mít jasný ten záměr. A pokud nemám, tak co nejdřív si ho ujasnit. A mm, musím vědět, kde můj avatar. Díky tomu můžu dělat mm, tady ty výzvy tak, že jsou úderný témata a příspěvky, které fakt jsou pro ně uh, zajímavé. No a teďka navážu teda třetím, třetím tajemstvím, který tady tak průběžně proplouvá, ale já se k němu chci ještě dostat extra a to je právě ten samotný prodej ve skupině. Skupina prostě musí být zisková. Uh, super, že chceme inspirovat další lidi, super, že chceme tady podporovat, že nás to téma baví, ale my zkrátka chceme mít i ten fungující ziskový projekt. Uh, a je to naprosto v pořádku, že uh, děláme něco, co nás naplňuje, co nás baví, co bychom třeba dělali i zadarmo, ale jsme za to skvěle placené. To je přesně ono, co vlastně se děje, pokud žijeme to naše poslání. Jde nám to snadno, s lehkostí, s radostí a jsme za to skvěle zaplacené. Uh, okolo prodeje uh, má jako spoustu žen mnoho, mnoho obav. Uh, že o to není, není zájem, že se právě vnucují, že stačí to říct jenom jednou. A kdo chce, tak kupuje, a kdo ne, tak prostě smůla. Uh, co když tam dám nějaký jako něco prodejního a nikdo si to nekoupí? Co když se mi odhlásí z té skupiny, protože tam prodávám? Uh, můžeš to mít, ale i jinak. Komunita. Uh, a potažmo všichni lidé, nemají, nebo všichni, nevím, někdo ano, ale říká se to a může si to na sobě tak zvědomit, jestli to tak je. Uh, nemá rádo vlastně, jako kdyby ten prodej, ale má rádo nakupování. A my můžeme takhle udělat vlastně prodeje, že ta naše komunita to nakupování od nás miluje. Už čeká na to, co přijde. Uh, když řeknu, hmm, Uh, dva třeba příklady z mých skupin, jo, co používám ve skupinách prodejního já, uh, tak uh, jeden z příkladů, kdy opravdu ty moje kampaně jsou několika milionové, tak uh, je to, že právě udělám takovýhle nějaký program, který je zdarma, jako je například online summit, jako je webinář, jako je kurz zdarma. A ten probíhá mimo skupinu. Protože uh, já chci, aby se vlastně lidé naučili i otevírat e-maily, číst potom i ty moje prodejní e-maily a uh, chci je mít i v databázi, takže prostě pro, jako ten obsah jde mimo skupinu, ale ve skupině je to všechno okolo, ty emoce, ty, ta inspirace další, ty otázky, prostě to živo, jo, je to jako, kdybych se tady podívala na nějaký film a pak bychom se tady potkali na kafe a všechno si k tomu něco řekli. Tak všechno si k tomu prostě řekli. Tak to je ten příklad, jak toto můžeme propojit nádherně, kdy nám pak prostě skupina i databáze, kdy prodávám i přes e-maily, i ve skupině a... Uh, nechám proběhnout tu, uh, to, co dávám zdarma kurz, kongres, něco a prostě chci, aby, aby tam lidé, m, ženy v mém případě, aby měli co největší tu inspiraci, aby opravdu to chtěli vidět, aby si se mnou tu důvěru vybudovali, aby viděli, že to je pro ně užitečný. Prostě je úplně takhle jako, jo, užíváme si to a opravdu si to užíváme. A pak přijde ten moment toho prodeje a my si ho užíváme dál, protože ten prodej je o tom, že tam dám několik příspěvků, který jsou zajímavý, že tam dám třeba a bonusový živý vysílání, že jim to celý dává smysl, jak to dokonale prostě na sebe navazuje a dává jim to smysl, že chtějí potom koupit ten produkt dál, vidí, že ta služba jim pomůže, že to je ještě další jako level toho. A ano, tady to pomohlo spoustě lidem taky a ti zůstanou u toho, že se podívali na tu věc zadarmo, ale pak jsou ti a jejich třeba 3-4% kteří si řeknou, jo, toto mi dává smysl a dává mi smysl tady zluckovit dál a koupit si od ní ten produkt. Takže uh, a není to, že by to někteří to ví hned po té, co řeknu, jo, něco tady prodávám, ale většina si to potřebuje promyslet. Většina potřebuje čas na to, potřebuje si to nechat nějakým způsobem uzrát. Tady to období toho uzrávání nemůže být jako nekonečný. Pokud nedáme žádný limit na ten prodej, uh, tak tak je kupují opravdu jenom ti, kteří jako strašně moc chtějí. A už teď hnedka vím, že to chci a je to jako, kdybych měla hlad a jdu okolo obchodu s rohlíkama a jdu si koupit rohlík. Ale takhle to většinou nefunguje v tom, uh, v tom online světě. Většinou to prostě potřebujeme víc trávit, víc si to jako mm, promyslet. A a zároveň tam mít jako jasný termín, do kdy si to promýšlím. Jo? Protože když si řeknu, tak já si to promyslím, vrátím se k tomu za tři dny, za týden, někdy, někdy, no tak mm, to, ne, to prostě nezafunguje taky, protože na to pak zapomenem. Jsme už tak jako tou pozorností zahlcený, příležitosti nám chodí různé. E, prostě i samozřejmě nějaký všetní život, který se nám děje, který nás třeba vtáhne od nějakého tady vysněného ně, něčeho našeho plánu. Není to teďka, třeba v tu chvíli si řekneme, no, jako. Není to úplně priorita. Vím, že by mi to pomohlo, že by to bylo super, že by mi to změnilo život, ale nechám se tak stáhnout tady tím, tím teďka každodenním něčím řešením, že vlastně to zase opustím. Takže my potřebujeme tam vlastně dát ten, ten, jako ten čas na to rozhodnutí, opakovat ten prodej víckrát, že je tady nějaká doba na to si jako koupit něco a zároveň to nenechat jako na, otev, s otevřeným koncem, hezky s uzavřeným koncem. Um, tak to je příklad, jak já ve skupině vlastně dělám kampaně. Jo, toto většinou je takový styl uh, celé kampaně, která prostě začíná tím, že zvu na ten kongres, třeba pak proběhne kongres a potom je tam prodej a začínáme s tím nějakým daným kurzem, produktem, který jsem nachystala se skupinou, která si to koupí. Ale může být i prodeje, mohou být i třeba jedním příspěvkem. Pokud mám nějakou VIP nabídku a ta moje komunita už je tak velká, anebo je tam tak přesně ten můj avatar už připravený, že já můžu dát nabídku. Uh, jedním příspěvkem, který ještě navíc vůbec nemusí být ani jako prodejní příspěvek. Může to být o tom, že pokud chceš, uh, pokud řešíš toto a taky toto a chceš to už změnit a mít se takhle a takhle, uh, připravila jsem pro tebe něco, napiš mi do Messengeru nebo napiš mi tady, pardon, napiš mi tady do komentáře, já ti to pošlu do Messengeru. A pak posíláme těm, kteří nám napsali, uh, posíláme do Messengeru zprávu. Tak za prvý, Facebook takovýhle příspěvek ukáže mnohem více lidem, protože je tam okolo toho aktivita. Jo, okolo toho příspěvku. Jsou tam ty komentáře prostě a tím pádem víc a víc lidí ze skupiny to vidí. Pak druhá věc je ta, že mm, lidé už si o to řekli. Není to, že já jsem tady prodávala, koukejte, koukejte, co jsem nachystala. Ne, ten první krok je, hele, pokud to chceš, chceš vědět detaily, pojď si o ně říct. A člověk řekne, jo, já chci. Takže ten první krok udělá vlastně on. A druhá a třetí věc je, že pokud prodávám takhle VIP nabídku, tak to se nejlépe prodává potom dál i přes prodejní hovor. Takže my můžeme si na tom messengeru domluvit jenom prodejní hovor a potkat se už potom, zavolat si, říct si detaily a prostě těch sedm míst, třeba který jsem nachystala tady na nějaký VIP program, hnedka vyprodat jedním příspěvkem. I takhle může práce s komunitou fungovat. A možná si toto nekoupí někdo, z váš když se teda bavíme o VIP nabídce, jo samozřejmě můžeme takhle prodávat i cokoliv jiného, ale um, mm, za mě je to taková jako víc um, v, prostě větší, větší práce <laughs> pro mě osobně s těmi kóly a tak, takže, uh, takže toto dělávám um, právě pro ty VIP nějaký programy. Ale nemusí to tak být, jo. Ale chci to uvést jako příklad: že můžeme prodat i jedním příspěvkem a následnou komunikací. A je dost pravděpodobný, že třeba si to nekoupí někdo, kdo teď přišel před hodinou do skupiny nebo před dvěma dny a zatím jako vůbec nás nezná, tak si pravděpodobně nekoupí od nás a zvlášť nějaký VIP produkt. Ale ta skupina, ty ostatní, kteří už tam jsou dlouho a, a prostě dřív či později, koupí, tak to je. Tak to je a takhle o ně pečujeme, takhle si ten vztah budujeme. Toto je naše naladění. Jo? A mm, to je přesně to, co ve skupině může nádherně fungovat. Takže i jeden příspěvek, i celá kampaň, i dalších mnoho podob. Jenom je důležité, abychom věděli, že prostě tam i prodáváme. A ženy se často ptají mě, jaký obsah dávat, aby vlastně kupovali potom, jestli nedávají toho moc nebo málo. Řekla bych, že za prvé teda je to samozřejmě velmi individuální. Na to, abychom si řekli konkrétně, tak toto vím a velmi dobře dávám zpětnou vazbu k tomuto potom mým právě VIP klientkám, u kterých zná, jako, který znám celý to jejich portfolio produktů, celo, celé jejich fungování ve skupině všechno, tak tam se to dá úplně krásně poznat. Ale... Co je tam takový nejdůležitější moment, je ten, který my si potřebujeme uvědomit s tím prodejem. Jaký je rozdíl v tom, když my provázíme vlastně v té skupině a když potom provázíme v nějakém placeném online kurzu. Jo? A jestli si vlastně nevykrádám tou skupinou ten obsah, jestli lidem už to takhle nebude stačit a nebudou chtít koupit dál. Tak samozřejmě my vždycky, vždycky v online kurzu myslíme na to, že je, chceme klienty dovést z nějakého bodu A, kde jsou teď do bodu B. A je tam jasná cesta, co nejvíc efektivní, nejkratší cesta prostě do bodu B. Po cestě to nevzdáš, protože já tě provedu a dostaneš se tam. Toto je něco, co do skupiny nedáváme. Do skupiny dáváme inspiraci, do skupiny dáváme Motivaci do skupiny prostě vzděláváme, do skupiny dáváme zábavu, střídáme ty příspěvky prostě okolo toho našeho tématu. Takže jasně, že jsme pořád v tom tématu a jasně, že se pak třeba něco tady někde opakuje, co, sem, co dám i do kurzu. A to je v pořádku. Ale to, za co si ty lidi zaplatí, a mělo by to být jako jasně, jim to má dojít během toho, minimálně během toho prodejního procesu, tak je to, že nejenom, že tady teďka můžou být někde zdarma a že to tam může bavit a že s tebou mají nějaký vztah a bavíš je prostě a dává jim to smysl, ale že jim to dává tak velký smysl a tak moc s tebou chtějí jít dál do hloubky a naučit se od tebe celou tu cestu krok za krokem, že si koupí tvůj produkt. A to je ten rozdíl. Takže my neřešíme, dává moc, dávám moc, ale uh, naprosto jinak o tom přemýšlím. Jo? Uh, tady dávám inspiraci. A ano, málo když toho je, jak poznám, že toho je málo, že mi prostě nereagují, že se nepřidávají um, další lidé. A, um, ze začátku, když skupinu tvořím, tak to tak je, že jich jako, že těch reakcí je málo, protože jich tam prostě málo, ale měla bych uh, tam. S tou skupinou opravdu jít a aktivně ji budovat a aktivně se tomu uh, aspoň několik měsíců prostě věnovat uh, a jasně po cestě už klidně prodávat, ale může to trvat. Někdy ta skupinka je za tři týdny má 300 členů a někdy má za dva měsíce 300 členů. Jo? To je hodně individuální. Ale důležité je, že my tam jsme konzistentní a dáváme, dáváme každý týden několik příspěvků a takový, který opravdu chtějí vědět a číst. Jo? A tady na druhé straně, v tom kurzu, uh, tady je učíme hlavně tu cestu. Máme tam třeba i nějakou naši podporu. A úplně jinak o tom vlastně přemýšlíme. A těm lidem to samozřejmě i komunikujeme. A uh, jasně, že mm, že někteří do toho pak půjdou, někteří ne, to je v pořádku. Ale aby aspoň tam jako ty 3% šly, tak musí mít tam prostě ten dobrý prodej. Uchopený. Jo, a jinak nad tím přemýšlím. Ten rozdíl je, že nad tím přemýšlím úplně jinak. Hm. Ano. <těk> tak to byly tři, tři tajemství, které jsou pro Facebookovou skupinu ohromně důležitým.